Takže čaute lidi, já vás vítám u 10. dílu. Tenhle díl bude taková informačka. Víte, se mi to tady celkem seká, možné. A jako já potřebuji teda tu skupinu do Minecraftu. Je tu se mnou Ondra ještě. Čau. A co se týče té skupiny, jak do Talky Online, tak do Minecraftu, tak prostě první tři, uvidíme kolik, ale určitě asi první dva, kteří se nám ozvou a budou chtít to, tak ti určitě ti s náma si zahrajou úplně, nemusí to, ale ti ostatní už prostě budou muset něco to, nějaké podmínky budou muset splnit. Ti první budou prostě ti, co umí hrát Minecraft a ti, co chcou. Já se taky online dlouho nehrál, a všiml jsem si, že na Highlandu jsou nějaké změny a velké. Jo, protože to se opravilo. Takže rozhodně se nám hlaste, píšte do komentářů, jeden nám už sice napsal, ale to nám bude muset napsat, jaký má obrazek na Skypeu, nebo jinak je to k první prostě, jinak má smlouvu. Takže budu mě kontrolit. Takže se nám snažte napsat. A my jsme tady byla, jestli tady už není ten most. Já si na tuhle nový Highland. Jsme tady teda jenom si takovou uváděcí mapu. A my už půjdeme asi pryč, že? Někde, kde je více lidí, ale taky na Highland, protože Ondra si to na tom Madnessu strašně přál, jak jsme hráli, tak tam strašně chtěl, takže tady splnil přání a takže tady budeme hrát, ale ne tady na té mapě, protože tady je to prostě šouku. Jaký Tak já už jdu pryč teda a jdem na nějaký ten Highland, protože určitě tady někde bude. No Highland taky není špatná mapa, jako já si jako máš tam její výbavičku za prýbuta. A budeš proti mě. Opa. Mí to úplně jedno. Trololololo. Hele, co si máš sebe? Smokil M1, Tundra, jo, radši to Tundra. Tundra a Titana M1. Ne, mamuta. Budeš opravdu super. Ale ne, vlastně ber si něco, aby to nebylo jako tak, že ty budeš strašně ohodně silnější a naš ty budeš strašně prudit. Tundra a Hornet nebo? Tundra a Hornet, to mi nevadí vůbec. A ne, já se beru. A příští díl bych možná zahrál i s Tundrem, uvidíme jak to bude vycházet, protože s Tundrem je to váže. U vás je víc co je. No, co je na vlajke nebo na ničení? Na ničení. Kudáčku. To pro tebe nebude dobrý. Díky, děkuji za 8 odběrů. Lalalal. Je to pro mě vážně úspěch, ty trole. Ne. Tak děkuju za těch 8 odběrů. Ještě 2 odběry a budu mít prvních 10, což bude skvělý. Dobrá. Nevím, jestli bych kvůli tomu dělal nějaký speciál, ale uvidíme. Vlastně uděláme velký livestream. Možná to, možná zahájíme první díl DayZ-ka, že? Nebo nějakou novou sérii. Já možná nebudu, protože mám na notebooku prostě paměť trochu menší, no tak asi já nebudu. Ale ne, DayZ-ko se ti tam vleze, určitě. Tak zač. To má jenom pár megabajtů. To je málo. Určitě se ti tam vleze aspoň 100 GB. To vlezlo, ale od začátku.
No, takže si to určitě sama zahraješ, když tak si to potom stejně můžeš odinstalovat, to je si nainstaluješ, potom si to odinstaluješ a máš zase zpátky tu paměť, ne? Jak dokončíme tu sérii, takže to je jedno. No a na Daisy bychom tak, prostě hráči, kteří se přihlásí, teda s náma budou hrát asi všechny hry, co budeme hrát. A já ti přijdu asi na pomoc, protože váš tým je celkem postižený. Počkej, já můžu dědit výbavu. Tohle se nedá s tím hornetem dělat. Tady jsou sebec. Já se hlavně obávám toho šapta, ten mě dává na rád. Tak to titán. A je to tady pěkně. Já už bych šel asi pryč, protože tady to nemá cenu, dívejte. Dobrá, beru, mám si sebrat Smokyho nebo Tundra? Mně je to jedno. No jasně, já se sebrou toho. Tundra je silnější jako. M1, víš si ten Smoky, ravice rychlej na ní, podle mě. A na fajky se mi nějak asi nechce. Když já bych mohl, možná šel i na ten Berlin, ale ne. Jo, Berlin to je obří mapa, ne? To je tam pro těch 20, ne? Ale tady je ještě jeden Higland, který se mi fakt líbí. Takže diváci pište. Jako, protože... Nejde mi to, pro mě je to moc... Víš? Pište diváci a... A prostě... No na první tři, co napíšou, prostě s náma budou hrát. Takže se těším. Ale podmínky. Musí mít Skype, to je asi... A musí umět prostě hrát tanky, hrát Minecraft a... Musí umět stahovat hry, musí umět prostě, musí mít hamači a tak, no. No hamači ne, když jako když na minus třeba udělá nějaký server, to ne zase. Já jdu na... Ne. No, hej ne, počkej, jdi na to, kde jsem já. Ale to nejde, víš. Jde. Tak jdi k červeným. Nejde. Kde to? Protože pro mě to ještě zavřené, protože to potřebuje vysoká úroveň. Aha, tak to máš smůj. Tak já jdu na nějaký... Madness, tady si mi i já tady prodělávám. Tak jdi na nějaký madness, prosím. Ne, tak tam jdi a já se tam připojím. A někde, kde to dává rozum taky. Kde třeba není to 1001 a to... Madness. No tak jdi, už tam. Nebo má to být Dispatch, co to má být? Třeba, no, nebo abych dal i něco na vlajky, nebo něco, třeba, má dnes rozhodně na vlajky není, nedoporučuji. To tak. Jako je. Irán se nějak, ale ne, tam je to. Já bych dal klasický Madness Dispatch, co si myslíš? No, esplenáda je taky dobrá. Dobrá, já jdu na Madness na dít. Tak to tam je to. Lidí, takže tam se bude s Frizy dobře zabíjet. 11 lidí? Jako tam bude 11, ty budeš 12. To má takový vesmírný zvuk, který se mi hodně líbí. A jenom, aby ti řekl... Já nemám YouTube channel. Takže blbý. Jinak bych nemáš. Jinak bys mi dal 9. odběr, že? Z každý videa ti stoupají trochu odběra. Tady jeden se nestává. A ty máš Tundra, nech mě Andra. To seš ty s tím Tundrem, že? Ne, já jsem Frizy. Do prčic, tak kdo to... Tady je někdo s 4 kostičkama. Tohle je blbé. Který má Hornet M1 a Railgun M1. Nenávidím Railgun. Já nenávidím M1. Jsem vedla tebe. No prčit, já tady nebudu, tady jako jenom prodělávám prostě. Že tady jsou samé velké levy, já nechci prodělávat, já chci. Tak jdi na nějaký jiný medmet. Chceš? Aby se to tu líbí trochu. No, tak ty máš M1, tak to jako...
Ale já mám jenom Frisian 0. Aha, tak to je. To se ti nedivím. A teda, no protože Frizy ten je silný. Já bych se tady podíval do garáže a na chvíli si to přeměnil. Já si beru asi Smokyho nebo Thundra. Někdo mi na... Aha. Čus, Šimák. My teď natáčíme s Tanky online. Jako takovou, takový desátý díl a... Tak si, tak pojď na server 5, jo. No tak Ondra si to koupil jako přes nějakou poštu nebo něco. Ne přes poštu, přes bankovní účet na K4U. No takže Ondra už to... On už má koupený? Budu, počkej, asi mi to přijde na e-mail až... A teďka už se nebudem bavit o Minecraft. Já bych tady možná zkusil... Doporučoval bys mi Ondra to? Thunder? Rozhodně, budem Thundry a Hornety. Jo. Všichni Thundry a Hornety. Počkat, já tady někde nemám. Nebo i nebo. A tady je. Takže já si ho koupím a já se snažím držet pořád na tisícovce. Hele, tak to Vikinga a Thundra. Vikinga? Hej, já už si nebudu kupovat Vikinga, už mám... Hej, no tak Ondra, tak jdi na nějakou mapu, my tam půjdem. Hej, co by to mělo být konkrétně? Mně to jedno. Dobrá. Já bych radšel na Control Points, ale tam jako není výběr moc velký, takže na Control Points to vyloučíme. Co z těch tří, ale jakákoliv mapa. No já bych šel i na ten Control Points, abych se ti přesal. Tak co, už tam šel někde, Ondra? Jestli chceš na Control Points, ale to ne, no tak já beru nějakou deathmatch. Nebo víš ty, co já někam jdu? Beru klasický deathmatch, je to na je to deathmatch na Polygon. Polygon? Jo, hned se to... To si děláš srandu, takové. Já prostě... Ale tam už není místo, chápeš? Už to znovu začíná, už se to restartuje. Jo, left. Ale toto je jiné. Ale tady už to stojí 640 korun, že? Tady poprvé jsem s tím... Au! Tyjo. S tím Thundrem je to luxus, ale... Zase tlačíš, vole, zase tlačíš. Já jdu Ondra na tebe, jo, to je... Bam. To zbyl ty, já jsem tě rozdrtil. Počkej, bude spolu, nebo ne? Godbox! To jsme přišli dobře, to... Já si beru všechno. Taky. Vem si všechny atomovky, co budeš mít. Kde to padá, kde to padá? Kde to padá, kruci, že to... Tohle je vzácný okamžik, padá Godbox, diváci. Tohle je... Ty je u tebe? Nevím, doufám, že je bude. Mám ho! Jo, mám Godbox! Fakt, ty se máš, do... Dobře. Oh, dobrý! Co to viděla? Škoda, že jsi mi ho nenechal. Takže vzácný okamžik, Gondra náš vzal on Godbox. Škoda, že jsi mi ho nenechal, tyjo. Já bych tě zabil. Nejraději, když jsi ho sebral. Ale můžu tě za to zabít, je? Je to jedno, mě to úplně fuč, mám Goldbox a to je prostě hlavní. No, stačí že jeden Goldbox a už klidně, ať si tě zabijou milionkrát prostě tady to. Ne, to je to jedno.
Podívej, teď to padá jenom 10 krystaly, ale to je nic oproti Goldboxu. To je první Goldbox. Škoda, že jsem neměla taky online ten speciální Goldbox s částkou 2014. Nový rok. Já jsem to jednou chytl, ale myslím, že na jiném účtu. Ale ta drž zbraně je hodičení, víš proč? Může zničit dva tanky naraz. No to jo. Protože tahle zbraně... To je borcovské. Mám gold box. Ty jo, co jsem to teď... Aha! Jsem tady u někoho, kdo má Viking M1, Smokyho M1, to je v pitli. Jo, už ne. Už ho tady pamenomet napadnou. To není 3000 gold box. To bych byl rád. Nezabíjej mě, Ondra, jo? Jo, jo, ty nezabíjej mě. Dám. Oh, to teď bylo drsně, jak jsem tady projel. Tady je to fážně super. Tady to není tak hrozné, protože oni si to tady většinou někoho... Jako oni se mezi sebou bojují a my jim to vždycky ukradnem, že jo? Dobré. Jinak je to fakticky... Počkej, já si dám chvíli. Jo, tak to já si tady Minecraft dneska objednám. Ale večer. No, promiň, já si dám chvíli kliku na pauzu, já si dám ten mine. Nemáš, protože dneska ti to stejně nepřijde, protože pokud jsi to platil přes bankovní účet, tak ti to dneska nepřijde. A kdy? Až zítra teprve ráno, jak začne banka pracovat, tak ona tam teprve pošle ty peníze a přijde ti to až stejně až zítra. Víš? Ale já se radši jen tak podívám, co to na má i to. Ale já si to kupuju na Keys for Games, to je úplně skoro to samé jak Keys for You, ale já si to kupuju na Keys for Games, protože na Keys for You stojí stejně o 40 korun drahší to je. A to je jedno. Mě je to všechno, hlavně, že to máma. Však já taky, a jak to, že máš ten mind, když jdeš na Craftcon? No, to bylo spíš, že tohle bylo. Ten, to jsem si jakoby koupil sám, jakoby ten Craftcon. To máš za vizu. Tam je svěčko, víš? Aha, takže to máš rozhodně dobrý, takže tady na tom... No, já už bych šel možná i jinde, protože tady jsou... Je to tady dobrý, jako by. Už máte nové levely? Ne, já stále ne. Musím vyzvat 41 tisíc. Ty Mikuláši už máš nové levely? Ne. Ty jo? Už mi chybí jenom 50 tanků. Tak to máš ještě dost. Ale ani nevím. Která se bez Teď byl drsný, já jsem tam měl atomovku, ale všechny jsem... Ale nejhorší je... Tak na bude je ten... Na 5C. A na didmeči. To je plná 5C. Fakt? Tak... To budeš muset chvilku počkat. Jo, Šino, tak já kašlu na tanky a jdu natáčet z Minecraftu, jo? Počkat, no. Teď, a my teď natáčíme stánku. No a co, já jdu teďko natáčet Minecraft, jo, tak čus. Tak my se ti za chvilku připojíme do natáčení, jo? Když tak jo, tak jo, tak čus. Jo, tak čus. O, drsný. Au! A tady už nešlo dát se destruct. Ty jsi stál na té samé mapě? Mně nezbývá než prostě, když se objevíš u mrazáka, jako který má M1, tak prostě víš, k čemu to je. Jako. Ty co, já kašlu. Já beru krytlo. To ještě tady.
tím Thunderem. Tady je to, nevím, jestli je jako lepší, když umíte poslat otáčet běží rychle, hezky, on je totiž velmi obratný na to otáčení. A jestli máte k němu třeba mamu, no tak je vám úplně jako čem. Jo no, moje řeči. Je malý a je prostě pro lehké tanky. To jo, takže když si na to... Tady mám atomovka. Si koupíte Hornet a Freeze. Vůbec. Jo, hned se vyvíjí. Tam seš, já mám už 18 kilů a to jsem... Hej, já jsem nejmenší úroveň a mám tam 18 kilů. Drsný, co? Sakra, mám u tě M1. No, já tady jdu na toho mrazáka. Byl šafty, hej, to je šafta. Ta šafta style. Tak já už bych tohle ukončil, tak tohle to video. No, tady už máme 21 minut, takže čau. A dávejte lajky, odběry, dislajky, napište, proč dáváte. A tak hlavně pište, kdo se s náma chce zahrát. Jenom Skype nám stačí, abyste napsali. Jenom jméno na Skypeu. A abyste byli, a jestli to nevadí, jestli byste byli, ale díky, chápete. Tak čus!